2000. No a ja už tu mám vedľa mňa hostia, ktorého som avizoval na začiatku a ktorý tu bol prednedávnom, Pufas. Ahoj, dobrý večer, zdravím všetky posluchače. Čau kamarát. Ahoj. Teším sa, že si prišiel, že si prijal pozvanie. Hlavne to pozvanie korenilo v tom, že bude koncert Children of Zeus v Praze 19.4., ale k tomu sa dostaneme trošku neskôr. Áno. Pretože ja by som najskôr chcel len tak rozobrať. Ty si tu bol vlastne zhruba pred 4 mesiacmi, alebo tak nejak. Čo máš nové? Co je nové? Tak práve som slyšel nejaký kontrasty, tak to je ta první věc. Jinak od té doby finišuju nějakou kompilaci českých beatmakerů, už mám jako všechny mastery hotový, jenom se dodělávají nějaký věci, takže to bude nějaká novinka, která samozřejmě není jako pro všechny, ale z mýho hlediska je to něco o tom, že když to přeženu, dal jsem dohromady nějakou skupinu lidí, která není všeobecně známa, ale myslím si, že má nějaký jako potenciál a já jako člověk, který se zajímá o tu jako beat scénu, která ve světě prostě funguje na plný obrátky, tak zase těm lidem dát jako možnost něco novýho jako slyšet a představit ty jako nový lidi. No super, tak keď už si to takto hneď aj načal, tak aj máme nejaký dátumík, že kedy to chceme vyhodiť von? Nechceš tu radšej slibovať, aby ťa to netlačilo? Ne, nechci to slibovať, pretože ešte furt třeba jako na Humble Groove 92% věcí vždycky vydávano nějakým jako nosiči, a teďka je to jako o tom ještě má to malou stopáž, ještě to nějak zvětšit, udělat nějaký release a tak dále, ale myslím si, že jako do měsíce to bude venku. No. Super. No já jsem se hneď tak jakože velmi všeobecně opýtal, že čo máš nové, lebo ty samozřejmě máš prsty v různých projektoch a aktivitách a já bychom to možno aj tak rozmenil nadrobné, lebo zároveň to aj trošku představíme možno posluchačům, kteří úplně nevědí, že kdo je Pufas, alebo kdo je DJ Pufas. Mám ti dávat aj titul DJ, alebo radšej Pufas? Je to jedno, spíš Pufas, no. Hej, že? Lebo ten DJ to už ťa potom tak škatulkuje a ty pritom robíš toho kopec. No napríklad ty máš na svedomí web alebo magazín Cream.cz, pod ktorým robíš teda jednak magazín na internete, ale máš teraz aj videopodobu na YouTube a dokonca aj audiopodobu na Soundcloude. Ano. Čiže ty to úplne takto obhospodaruješ, tak tam chystáš nejaké novinky alebo niečo? Chystám, pretože vlastne bola teďka, co se týče jako videorozhovorů, nějaká jako kratoučká pauza, jde o to, že nějakým způsobem jsem trošku vyčerpal lidi z Prahy, který jsem primárně chtěl, a ty ostatní, je to jako složitý se prostě s nima jako domluvit a zároveň je to závislý jako na čase, ale vlastně jenom proto, kdo to nikdy neviděl, tak pro mě je to udělat nějakou, jako když to přeženu hrozně, Wikipedii z mýho pohledu toho repu, který jako se tady vyvíjel, to znamená, nebude tam jako člověk, který mu je vlastně 17 a začal rapovat, ale je tam člověk, který mu je 30, 35 a řekne mi jako, do kterého teda prvního klubu chodili v Praze a jak to tady začínalo a jak byly první rády jako v pražských, první pořady v pražských rádích a tak dále a tak dále. A případně řešíme už i některé jako jiný témata, například s DJem Richardem, což je jako ex-DJ, on to nemá rád, Peneru Stříčka, Homeboy LSPS, a tak jsme řešili třeba něco jako Afroameričany, jejich postoje a tak dále, takže jsou to taky jako vážnější témata, které nejsou úplně pro tú masovku, akoby, no. Hej, ale ja ako keby som to chcel veľmi možno že aj odporučiť všetkým poslucháčom, pretože si myslím, že je to jednak zaujímavé pre človeka, ktorý je možno v tej scéne dlhšie, že sa môže ešte trošku dozvedieť viac a zároveň možno tých, ktorí sú v tej hip-hopovej komunite krátko a nevedia o tom skoro nič, tak tiež môžu veľmi veľa zaujímavých informácií dostať vďaka tomuto tvojmu videopodcastu, ktorý robievaš. No okrem Cream.cz ešte máš teda vydavateľstvo Humble Groove, ktoré si spomenul, pod ktorým zrejme teda vidia aj tá kompilácia beatmakerov. Ano, přesně tak. A tenhle rok vyjde. Ajajaj, přichází nějaké ohlášení. Ne, vlastně říkal jsem to už tady minule. Vlastně tenhle rok ten největší jako gol by měla být nová deska Petiho. Aha, no ale to si už vzpomínal. Takže tohle z toho a bude to jako soustředěný jako hodně na to, že zatím bude jako nějaká práce a ten vlastně level je větší, to znamená mít jako tu celosvětovou distribuci a tak dále, to znamená třeba mně se hrozně líbí, jak to tady funguje na Slovensku, Slovák, export, festivaly některý a tak dále. Takže třeba já hodně koukám jako sem, když to tak jako přeženu. A to se mi líbí, co se tady jako děje, takže i pro mě to je jako nějaká inspirace právě v těch Čechách, to tak nějak dostat, že to tam funguje jako v té punkové komunitě, hardkové komunitě, ale to, jak jsem říkal na začátku, jako vlastně ta beat scéna vlastně
jako nic není, bo třeba ještě tam jako navazujeme na tu jako elektroscénu a to mám pocit, že jako vlastně někde jinde nějak jsme se ještě jako ani nepotkali, nebo jako nějak to tam nejde dohromady zatím. No, no keď se bavíme právě o té beatové scéně, tak ty vlastně si jinak aj organizátor podujatia, které se konalo minulý rok Beat Obsession. Ano. A ako to inak dopadlo? Ja viem, že ty si to už hovoril, ale možno to môžeme ešte povedať, že ako to dopadlo, ako to prebiehalo, ako to vyzeralo. Jasne. Je to vlastne setkání, vlastne je to klasický beat battle, to znamená, přihlásí se beatmakři a tam pouštějí svoje beaty a podle toho vybírá ty nejlepší a krom toho tam probíhají různý jako přednášky a já se tam vždycky zvu nějaký lidi, který tam vyspovídávám. Ať už to jsou jako producenti, takže tam byl přesně jako Petie a byl tam, já nevím, Opia, Maris a tak dále. Ať už to byl třeba Gajex, který stojí za spoustu mixem a masteringem desek, věcí, jako komplet ty někdy většinou, ale i třeba Pilsí a tak dále. A tady ty lidi tam předávají své zkušenosti jako těm mladším a pro mě to je i o nějakým jako komunikace, hledání právě těch nových lidí, anebo ty lidi je vlastně jako spojovat. Jako pojďme se potkat a jako potřeba nemá cenu jako vlastně všechno dělat sám, jako to je jednoduchý. Jako čím víc lidí, tím na jedné vlně, tím více dá toho prostě udělat, no. No a aký bol veľký záujem? Napríklad, koľko beatmakerov sa prihlási na takúto súťaž? My máme finálovou osmičku a je tam třeba 13 až 15 jako lidí, jo, protože zase to není jako bohužel pro všechny, když, jako, jo, že prostě ty mladší, mám vždycky pocit, že to zní, jak kdybych to udělal já po první životě na PlayStationu a na mobilu, jo, prostě. Ale je dobrý, že už se nějakým způsobem zajímají, takže samozřejmě i jako možná to vyjde jako hloupě, ale stylově to nějak lehce musí sedět něčemu, o co se zajímáme my, protože potom to chceme posunovat na ty okruhy naše, jakoby, to znamená asi jako úplně techno DJ tam asi jako se neprosadí. Je to jako pro nějakou cílovku dělaný. A potom právě možná, že z takýchto beatmakerů vznikne i kompilácia, kterou připravuješ? Ano, přesně tak. Tak to vzniklo. Tak to vzniklo, že já jsem řekl, tak, děláte beaty doma 10 let a posláte to kamošům přes Messenger akorát, tak to pojďme poslat do světa. To sa mi veľmi páči, že ty si takýto odhodlaný robiť takúto prácu aj napriek tomu, že to teda nie je pre masovky a že to nie je ako keby úplne veľká vec, ale zároveň je to vlastne veľká vec, len nie všetci to možno tak vnímajú. Existuje niečo podobné na Slovensku? Registruješ niečo také? Nejaká beatmakerská? Ne, akurát vlastne Miro, I Love Music Art a tak dále, proste Miro vlastně dělá takový session s těma producentama taky a dělal už jich X, že jako. Takže vlastně něco podobného probíhá tady, ale zároveň vím, že tady probíhají i takový jako víc labelovský jako setkání, myslím, že Lala Music nebo kdo to jako dělá, kde jsou lidi jako z labelu a mluví o právech a tak dále, a tak dále. To jsou všechno ty informace, které ty mladí lidi nemají a v dnešní době toho digitálu je podle mě toho hrozně důležitý i ta edukace, aby jako věděl, aha, tak co to znamená mít muziku na Spotify, jak ji tam dostanu, jak to funguje a tak dále, protože potom jim to může nějakým způsobem pomáhat. Mm-hmm, super. A kdo je teraz tak aktuálně v Čechách například nějaký taký zaujímavý beatmaker, koho bychom si mali čeknout? Nemůžu říkat, to si počkáte na kompilaci. Čože? Ale jinak, jako co se týče producentů, tak u mě to byl vždycky Detonate číslo 1. Ať už to beru z toho hlediska, že já jsem jako x let vydával kapelu Pio Squad a on produkoval 92% desky Interview, kterou já považuji za nejlepší českou desku. Ať už my jsme spolu kdysi taky vlastně měli jedno vydavatelství. Takže pro mě to je jako Detonate. A pak nic. Dobré, no. Děkujem si za to. Nebo takhle, Detonate, Infi, jo. Takhle tady ta dvojka, myslím si, že to jsou oba dva lidi, kteří perfektně umí anglicky a je čas, aby překročili ty hranice. No, tak jim budeme držet palce aj tebe, aby se to podarilo, abyste to spolu pretlačili do toho zahraničí. Ne, tak Infi má vydat desku na ty někdy a doufám, že konečně to vyjde a že to přesně se dostane. A čo Detonate, lebo aj tam mám pocit, že už se hovorilo o tom, že nějaká deska bude. Má být asi už 5 let, ale viděl jsem už nějaký finální tracklist, viděl jsem ho sice už před rokem, viděl jsem spoustu věcí z té desky. Myslím si, že to je nemoc českých beatmakerů, že vlastně tak dlouho to jídlo jako jako doděláváš, až to vlastně možná předěláš. Takže myslím, že to je jako nemoc a zažil jsem to u spousta věcí, protože jsem vydal těch desek za život jako několik od, nevím, DJ Viče s Raskem a tak dále a jsou prostě beatmakři, kdy se mi stalo, že ten track měli 3 roky v šuplíku a 3 roky vlastně na něm nějakým způsobem pracovali.
A to myslím, že je někdy ta chyba, že nedokážou být jako soudný, že já vždycky říkám, vy tam hledáte něco, co tam vlastně nikdy není. Mm-hmm. Jo, takže to je možná škoda. Já neříkám jako úspěchaně něco vydávat, ale měla by tam být taková nějaká jako, takový nějaký jako program, který tě jako žene dopředu a řekne si, dobrý, tak tohle prostě udělám a dám to ven, jakoby. A jo. Potom pokračuješ zase s něčím novým, lebo pravda, že opravovat a vylepšovat to můžeš vlastně do nekonečna, čiže ak to bereš tak, že stále se tam dá něco vylepšit, tak nikdy neskončíš, čiže treba si jeden moment povedať, že tak, je to připravené, dám to von. A jenom poslední, co k tomu řeknu, že možná, nevím, nemám tu zkušenost jako ze světa, ale opravdu s 90% beatmakerů nebo producentů, se kterýma jako komunikuju, tak já třeba řeknu, hele, tak bychom mohli vydat tohle. A on řekne, ne, já už teďka dělám něco jiného. Víš, a ty si řekneš, ale ty jsi v životě skoro nic nevydal. Víš, jakože, jak kdyby se za to stydili a něco. A vždycky říkám, kluci, tu muziku neděláš pro tří svý kámoši. Já neříkám, že to musí dělat pro masy, cokoliv, jo, ale mně jenom přijde, že to je hrozná škoda, že ten talent tam je, ale jenom je nevyužitý. Prostě. Jo. To je zaujímavé toto. Treba s tým niečo robiť. Treba zohnať nejakého psychológa pre beatmakerov, ktorí majú takýto zásek. No ale počuj, že my, lebo my sa tu väčšinou bavíme o reperoch, tak ja preto teba využijem aj na to, že sa budeme baviť o iných veciach. A od beatmakerov by som ešte skočil na DJ-ov. Ano. Ja som totiž to tak nejak prednedávnom pozeral DMC Championship a ja vlastne neviem, že či aktuálne, že sú DJ, ktorí tak makajú na sebe, ako to bolo kedysi. Že ja keď som videl napríklad nejaké finále z 90. rokov, tak tam boli takí šialenci, čo robili tie show na tých gramcoch. A neviem, že či je to aj teraz tak, alebo či sa mi len zdá, že tá elektronická doba, že toto tak utlačila do zákulisia, že už tak DJ nemakajú. Ako to ty vidíš? Ja myslím, že ako makají, akorát vlastne tie technológie im dali i tie pravidla im dali více možností, co tam ako môžou využívať pri tom battlu. Jediný, co u těch soutěží mi trošku chybí, že vlastně to někdo jen tak jako hraje 4 hodiny set a bav ty lidi. A to už mě jako moc jako neříká, že v tomhle nechci být zpátečnici, ale asi víc mě jako vždycky zabije, když DJ Babu měl svoji jako rutinu, kde dal prostě juggling, který byl jako, já tam i já i v tom DJingu, i v tom jako battle DJingu chci slyšet nějakou melodii a něco. Kdy je to nějaká jako melodie a mám pocit, že teďka tomu říkám elektrárny a změť zvuku, která něco dělá, jo. Takže někdo jako říká, tohle je disciplína pro autisty, že tam vlastně neměli být lidi, že to je taková jako uzavřená komunita, která rozumí jenom sama sobě, jakoby, jestli to je trojklik nebo šestiklik flair, jo. Ale z hlediska toho, jak to vidím teď, tak ty věci jako probíhají, ten Red Bull a tak dále, ale není to něco, na co bych si řekl, wow, jako něco se tam najde, ale není tam pro mě už ten wow efekt. Vy jste tam mali, tuším, Ondráša, nie? Teraz reprezentanta poslednou. Ano, ale jo, to je jako disciplína Red Bullu, jo, to je prostě udělej si set a tady bav ty lidi a mně to přijde vlastně jako pouťová atrakce trošku, jakoby. A kdo je teda podle těba taky dobrý český DJ, keď už robíme také rebríčky, že dobrý beatmaker a dobrý DJ, kdo je dobrý DJ v Čechách? Podle těba, je to velmi subjektivné, čiže... Já tam bohužel to kritérium, že jako i spousta DJů říká, jsi servis pro ty lidi, ale já to vždycky otáčím, já jsem ten učitel a vy jste ty žáci, který mě přišli poslouchat, jo. Takže... Ježíš, jako je to určitě můj kámoš jako Peca, myslím to tím stylem té muziky, Peca Van. Je to určitě... Já ti nomé teďka nevím, jo, protože spousta těch starší moc jako nehraje a ty mladší, je to jenom jako koupil jsem si konzoli včera a jsem DJ, takže je to hrozně jako těžký jako říkat, protože já úplně neuznám DJ, který jedou ty kluby, ale mám pocit, že tam se to zaseklo a je to vlastně do kolečka to samý a že už přesně z té radosti muziky se to stalo to, že tam musím, protože mám ten honorář. Mm-hmm. Jo? A nepůjdu tam, abych si řekl, jdu na DJ X, protože budu šazamovat něco, co hraje, nebo se budu chodit ptát. Jakoby, jo? Vlastně dostanu něco, co ty lidi asi očekávají a v tu chvíli já si říkám, že to už tam ten majitel může dát to Spotify a těm lidem to bude úplně jedno. My jsme sa bavili teda o tých beatmakerov, o DJ-och a všeobecne ja niekedy už strácam prehľad aj o takých tých elementoch hip-hopu, ako to tak mám nazvať. Kedysi boli, dajme tomu, 4, ale napríklad aktuálne, keby si mal povedať, že aké sú elementy hip-hopu v dnešnej dobe?
Čo tam je, fashion? Pro mě to zůstane furt jako stejný, jo? Stejný, jo, protože fashion vlastně vždycky patřilo jako k tomu, ale ježiš, jak to jako říct, já si vždycky myslím, že to jde ze zhora, jo, to znamená, ať už je to v muzice, v politice, ve všem, kdo vlastně určuje ty pravidla, tak to je. A pokud jako teďka ty pravidla jsou nastavený na slovo skandál a hezký titulek a fashion, tak to tak prostě bude fungovat, jakoby, jo. To znamená, pokud je pro někoho teďka to, jako to fashion, tak to tak prostě bude, jo. Jakože kdysi to byla ta muzika a dneska je to něco jiného. Dneska, jak já jsem jako řekl v jednom rozhovoru, vlastně z té muziky jako rapový se stal bulvár. To znamená to, co my jsme nenáviděli před 20 rokama, že jsme říkali, Češi čtou blésny a je to bulvár, ale přitom je to nejčtěnější bulvár. Tak vlastně ten rap je o tom jenom jako jestli tady ten titlik už je zavřený a jestli tady ten něco někde udělal, jo? Že vlastně je to, vlastně funguje to na principu toho bulváru, ale možná je to jenom daný tím, že všechny ty média jsou někým vlastnění a jsou tlačený na tu návštěvnost a na ten výtěžek z té reklamy a jo, rozumím, a tak dále. A že se nenajde jakoby někdo, kdo řekne, mně to je jedno a budu to dělat. Jakoby tak, že jsem ochotnej to třeba jako investovat a něco vytvářet. Jo. Mm-hmm. To si myslím, že tam jako chybí, že ta doba se dostala tak do té rychlý jako doby, že je tlačen ten výkon. To znamená, musí to být catchy titulky a musí to být něco vlastně jako skandálního. A co, když se vrátím k té fashion, tak tam si myslím, že to je jako válec, který jako by jede, ale mě to asi nikdy nebude převyšovat, protože prostě vždycky to bude vám jako, mě nezajímá, co máš na hlavě, ale v hlavě. Takže, rozumím. Takže tečka. A nedá mi teda neopýtať sa ťa, aj keď som chcel ísť už na inú tému, ale ešte ma zaujíma, čo si myslíš napríklad o takom breakine na olympijských hrách? Jo, ja viem, že ty si akože v tanečnej sfére je to úplne, pro mňa ale těžký se na to dívat jako z dálky, protože já si přesně pamatuju tu dobu, kdy se tohle řešilo se snowboardingem, jakoby. A byly tam ty dva tábory, mm-hmm. Jo. To znamená, od té doby v tom snowboardingu nastaly ty čínský jako akademie, které prostě produkují nějaký jako kluky, který jedou jenom na tu olympiádu a dělají tam věci, které jako nikdo nedělá. A to může být ta negativní stránka. Ta pozitivní stránka toho, že to najednou bude vidět, může něco přinést. Je jenom otázka, co to prostě přinese, ale to nikdo neví. To znamená větší zájem, to znamená jo, ale tam je výhoda, že aby si breakoval, tak to musíš dělat. To není o tom, koupil jsem si mikinu Thrasher a Vanci, jakoby, jo. Ty, aby si byl dobrý, tak musíš něco dělat. Když jsi byl dobrý fotbalista, musíš chodit na tréninky. Jo, když chceš dobře tancovat, tak musíš to tam dělat. Takže třeba to tomu jako pomůže, jo. Ale říkám, je to pro mě jako těžký hodnotit v tom smyslu, že já nevím, jak to jako může být hodně jako najednou pokřivený, ta daná věc, jo. To znamená, že bych si mohl říkal, musí to zůstat jenom tam, kde to je a nerůst to, jakoby, ale určitě to věci může přinést pozitivní, negativní, ale vždycky jde o ty lidi a o ty opinion lídry, který vlastně jim řeknou, jo, ne, já neříkám, to musí být vůdce, jo, ale prostě, když tam někdo bude prezentovat ty dobrý věci, které to přinese, tak to ty dobrý věci může přinést. Je to jako ve všem, je to jako v graffiti, že někdo řekne, do film Gimple přinesl spousta jako tojů, který běhají po obraze a malovou. To se prostě s filmem jako stane a já toto, ale zase jo, někdo by toho mohl se chytit a využít ty lepší stránky. Jo. Áno, tak necháme sa prekvapiť, ako to bude a už necháme možno aj tieto filozofické otázky a poďme teraz k jadru veci. Ano. Children of Zeus v Praze. Ano. To je to, prečo som ťa vlastne zavolal, teda okrem iného, ale to bol jeden z tých hlavných dôvodov. 19. apríla sa teda na toto môžu ľudia tešiť. A prečo si napríklad ty zavolal Children of Zeus? A možno aj, že kto to je. Ja neviem, že ako veľmi naši poslucháči poznajú, aj keď to tu hrávame. Jasne. Tak skús predstaviť a skús povedať, že prečo si ich zavolal. Jasne. Zavolal som je proto, pretože si opravdu myslím, že to je kapela, ktorá je naprosto super. Super z hľadiska toho, že to není jenom ako môj dojem. Je to dojem lidí, ktorý ja totálne respektuju. To znamená, že to je Gilles Peterson, že to je DJ Jazzy Jeff a je to celý ten môj okruh lidí, ktorý ja proste ako sleduju. To je jako jedna věc. Za druhý si myslím, že jejich muzika je opravdu jako dobře udělaná, má jako v obsah a má pro mě i ten soulful jako vhled, kdy
A teďka se vrátím k jednomu rozhovoru, který se tady ved. Vím, že Osto jako říká, no musí prostě jako se mnou něco dělat a vyhraje deska, která vlastně jako je na party. Jo, ale já na to mám úplně jiný pohled. To znamená, kludně se s námi můžeš o něho podělit. ne, prostě muzika pro mě osobně i ta nejpomalejší muzika pro mě může být ta nejlepší na světě. Jakoby, jo. Jde o ten pocit, který z toho mám. Mm-hmm. To znamená, že v tom mým okruhu, kde já píšu na Cream.cz o interpretech, který zná tady 5% lidí a já tomu jako věřím, tak to je jako když chci, aby těch lidí někdy bylo 7%, tak tu věc musím přivést sem, jinak se to jako nikdy nestane. A když řeknu jenom k ním, co oni jsou, tak je to vlastně dvojka jako z Manchesteru, který vydal jedno EPčko, jedno album minulý rok. Zároveň tu muziku dělají přes 10 let, experimentovali s různýma stylama, to znamená, že můžete slyšet hostovat i na drum and bassových jako albech, že třeba mi píše spousta drum and bassových DJů, že právě na tu party jako přijde, protože i teďka vyšly klipy, kde oni jsou v nějakých jako remixech a tak dále. A to znamená, jako najdete od těch kluků jako věci, ne jako Children of Zeus, ale jako jednotlivě třeba klipy, které jsou starý 10 let, potom se dali dohromady, vznikly Children of Zeus a to jakoby vystřelilo. A co je pro mě skvělý, že já jsem tu Anglii moc jako nevnímal, že jako ten Graham mě nějak nikdy nenaplňoval, ale oni reprezentují ten Manchester a reprezentují ty ostatní party, které tam jsou, Mouse, Outfit, KCR a tak dále, a tak dále. A najednou se tam vynořil třeba 6 super projektů, který určitě taky stojí za poslech. No, takže za mě Children of Zeus, kapela, která hraje každý víkend po celé Evropě, turné v Austrálii, a to, co pro mě někde ve světě existuje, to znamená v Berlíně každý týden nějaká jako akce, kde se hraje taková muzika, tak to zkusit dovízt do Prahy a uvidíme, co to udělá. A zdravím po druhé. Ahoj. Ahoj. Tak, my sme dali takú názornú ukážku, ale vravím, že my Children of Zeus hrávame častejšie a ja som dokonca aj niekoľkokrát pripomínal tento koncert, lebo si myslím, že je to fakt zaujímavé. Ale predsa len ma zaujíma, aký je záujem o takýto koncert, lebo ja napríklad neviem úplne usúdiť, že ako veľmi sú známi Children of Zeus v Československu. Myslím si, že známosť je ťažko měřitelná v tom právě smyslu, že nejakí lidi znají z drum and bassu a ty lidi vůbec neznáš. Nějaký lidi to můžou mít z nějakých zahraničních webů a ty vůbec neznáš. To znamená, vrátím se ke koncertu zpěváka jménem Jameson, u kterého jsem si myslel, že ho znám já, Nobody Listen a 5 lidí a Café Vlase bylo vyprodaný. Jo. Takže i pro mě je těžký jako ohodnotit, jestli ty lidi dneska ten algoritm Spotify a tak jim jako nasunou něco a oni se k tomu dostanou, jako je příklad, nevím, Masega prostě třeba, jo. A čili, když to řeknu na rovinu, Kafe v lese má kapacitu 200 lidí, když bude polovina, budu ne úplně happy finančně, ale 100 lidí i dobrých. Mm-hmm. Jo, asi taková je realita. A na druhou stranu ještě tam teďka vyrostlo spolu koncertů, jako včera byl Brother Ali a bude tam jako Jeeza a tak dále. A není o to, že lidi, kteří milují Wu-Tang, budou tam a nepůjdou sem, ale samozřejmě ještě tam je jako Jaro, Alfa Mist prostě a je tam to fakt dost, kotel prostě. Jo, takže potom je to jako těžký urvat si tu pozornost, ale říkám, nechám se překvapit, máme jako 19 dní ještě prostě to promovat, jsem rád, že můžu o tom mluvit tady, jsem rád, že už dneska vím, že tam lidi jedou jako z Bratislavy, ze Šaly, z Trnavy prostě. To je třeba pro mě, proto to mám tady jako rád, že vlastně tady mám pocit, že kdybych to udělal tady, tak to má možná větší zájem. No na budouce zájem. Vidíš, na budouce musíš to urobiť. No, takže tak. Takže jako uvidíme na místě, ale není to něco, co by vlastně jako, víš, kdo to je, jako teďka, přesně, kdo to je, jo, jako to asi nebude kluk ve Vancech a Thrasheru prostě, jo. Čili myslím si, že posluchač Rádia FM, i kdyby to neznal a přišel tam, tak si užije skvělý koncert. Jako jo, že třeba tady zněly jako mixtapové věci, ty věci jsou ještě víc jako soulfulový, zpívaný a tak dále. Jo. Čili myslím si, že by si odnes dobrý zážitek, viděl jsem je naživo, viděl jsem živáče. Myslím si, že jako pro každého, kdo má rád hudbu a má rád kapely jako nevím, teďka byla v Berlíně Erika Badu, má rád The Roots prostě a tak dále, tak to si myslím, že přesně
to jsou přesně jako věci, které by ty lidi měli, to znají, poslouchají od Bilála přes Dvelého po Slum Village poslouchali a tak dále. Tak to si myslím, že je přesně ta sorta lidí, která by měla být na tomhle koncertě. Počas skladieb sme sa bavili o rádiohlavách a ty už sú si tiež za nami, ale predsa len už to môžeme aj povedať, predtým sme až tak nemohli, že ty si bol jeden z porodcov v rádiohlavách a myslíš si, že ti patrilo právo byť porodcom? Akože jasné, že ja som ťa oslovil, čiže, ale mal si na výber povedať áno a nie, ako aj iní, ktorých som oslovil. A prečo myslíš, že ty si dobrý porodca? Alebo že prečo myslíš, že by si mal byť porodcom? Proč bych tam měl být? Ježíš, mluvit o sobě je těžký, ale zároveň si myslím, že vlastně v té kategorii, protože já jsem třeba pomáhal sestavovat i české ceny, tak tam by měl být člověk, který má nálepku jako novinář, vyvážený nějaký promotér, třeba lidi, kteří zrovna ten rok nevydali desku, a nějaký lidi z rádií, jo, a tím, že já vlastně, ať už jsem psal na barák, nebo dělám krým, tak si myslím, že tam přesně patřím jako spomotérský a tak, jako věci, že nejsem asi porodce, který je kamarád jedné party a tu by všude jako tlačil, takže, ale přiznám se, že i pro mě bylo těžký dávat dohromady tu českou porotu, že přesně řekneš, komu jako zavolat, protože ta novinařina vlastně vymizela, jo, dneska vlastně, co jsou jako ty weby, kam ty lidi chodí, aha, tak tam píšou ty 18-letý lidi o tom, jaký vyšly nový boty a jaký vyšel nový film a kdy bude nový iPhone, jakoby, a jestli Tekashi 6ix9ine prostě půjde na tolik let sedě nebo ne, jo, jakože je to, to zase se k tomu vracím, jo, to znamená, i proto myslím, že tam ve finále byla Mary C, Marie Čtráčková z Radio Wave a to jsou prostě přesně ty lidi, kteří dokážou mít na to ten nadhled, jako pozní se na to, co jsou, co mě se osobně líbí, ale vybrat desku, která ten rok byla nejako nejlepší, má nějaký jako kvality obsahový, hudební, má kvality toho, že to není jenom deska na jedno léto prostě. Je to deska, který bych si měl říct za 5 let, co vyhrál tenkrát jako ty ceny. Tady ta deska, tak to by měl být vlastně nějaký jako poklad té muziky, která v té dané zemi jako vznikla. Takže takhle se na to určitě dívat. Takže ty se, lebo my jsme mali vlastně tu u nás takovou mini, ani nie kauzu, mal my výmenu mezi Strapom a Separom právě kvůli tomu, to, že či vôbec udeľovať tie ceny a že či to má rozhodovať porota alebo to majú rozhodovať fanúšikovia. Čiže ty sa nakláňaš tomu, že ak by mal byť album roka určený, tak určite by to mal byť určené nejakou odbornou porotou. Jo, pretože to potom musí byť úplne iný ako ceny. Jo, jakoby to je v Čechách Český slaví, kde proste lidi fungujú. Takže jak by takový ceny dopadly? Ten, kdo má největší zásah na sociálních sítích, asi bude jako vítěz, jo. A to si prostě nemyslím, že je to měřítko, prostě čísla pro mě nejsou ty jako měřítka, jo. Takže možná se mnou plno lidí nebude souhlasit, ale vždycky jsem radši, když je to nějakým způsobem organizovaný a ty daný lidi o tom rozhodujou, jo. To znamená, já si třeba myslím, že prezidentský volby by lidi nějaký neměli hlasovat. Třeba, takže takhle já se jako na to dívám. Jasné. No a čo bol teda pre teba například album roka v Čechách? Bolo to Acta X? Alebo... Byly to Acta X a není to proto, že to jsou jako mý kamarádi, ale vlastně za ten rok, co do něj vyšlo, tak mě člověkovi, kterýmu bude 40, tak jsem všechny ty i mladší interprety na studování, to jsou zástupce Milion Plus, to znamená Logic, jejich libová deska, člověk jako Nintendo, ať už to byl člověk jako Marpo a tak dále, ale nikdo tam pro mě nesplňoval něčím tak, abych si řekl, ta deska je tak skvělá, že k ní se můžeme vrátit a vytáhnout jí jako žolíka za 3 roky. Kdežto Acta X pro mě byla deska, kdy já neposlouchám ty lidi většin, nebo přiznám se, že neposlouchám tolik ty lidi z toho labeluty nikdy, ale tam mi přišlo, že ta kombinace těch lidí dohromady dávala jako smysl. Jo. A zase jsem musel brát i ten ohled, co ten rok vlastně vyšlo. Jo. A co tam ještě bylo také dobré například v Čechách? Pro mě je to těžký takhle jako hodnotit, že můžeš, myslím si, že třeba James Cole vydal desku, která stojí za poslech, ale furt si myslím, že ten člověk má daleko, daleko, daleko navíc. Jakoby, jo. Vyšel tam Marpo, kterýho nejde nějaký můj osobní pohled na to, rád bych to jako ocenil a tak dále, ale třeba tam si myslím, že je tak tlačeno na to, aby jako to
znělo tak mezinárodně a tak, že se jako vytrácí nějaká duše jako zevnitř a třeba jemu ta úprava hlasu v refrenech absolutně jako nesedí, to mě teda trhalo uši hrozně, jo. Určitě jako i z těch mladších lidí. Problém byl, že právě zase ta mladá generace funguje tak, že vydám single a dám to na Spotify, jakoby. A ty vlastně hodnotíš jako desky nebo EPčka od nějaký jako stopáže, jo. Takže jsou dneska tam jako lidi mladí, kteří mají jenom klipy na YouTube, kteří mají obrovský views, jedou ty koncerty, ale vlastně nemají ten nosič, jo. Takže to bylo těžký, čili za mě to byly Acta X, byl to ten James Cole. Přiznám se, že mě nějakým způsobem bavil i Paulí Garant, ta deska. Ať už mě k tomu mít nějaký výhrady, tak mě se třeba hrozně u něj cením, že on ze své pozice jako mluvčí mladý generace mluví o věcech, které pro ty lidi můžou být nějakým způsobem obohacující. Ať už to jako, že jsme obětami sítí, telefonu a tak dále. A jsem rád, že tady ten Inbreter nehraje jenom na roli, udělám rádiový hit pro jistý nejposlouchanější rádio, dám tam zpěvačku a to je celý, ale že vlastně má tu starost. A musím se přiznat, že já jsem teďka hrál na jeho 5 koncertech v rámci jeho turné a když vidím prostě vyprodanou Lucernu, kde prostě hrou před tím koncertem a on hraje ten koncert, tak i když nevím, přišel na pódium Rest a dali 6 let starou věc, tak ty všichni fanoušci to znali. To znamená, nebyli to jen ty, co se nabalili díky nějakému rádiovému hitu z nový desky, ale mám pocit, že třeba ten člověk si dokázal vybudovat jako základnu, která s ním stárne a roste. Myslím si, že to je třeba něco jako příklad Strapa na Slovensku, podle mě. Áno, áno. Podobná záležitost. Například přesně toto byla vlastně další taká téma, která se řešila, že či je dôležité, na jednej strane teda ľudia sú takí, ktorí chcú v tých rapových skladbách nejaké témy, o ktoré sa opierajú a ktorými sa venujú, na druhej strane sú to potom ľudia, ktorí zase hovoria, že netreba tam stále niečo riešiť a že nech sa aj bavíš trošku a že nemusí to byť vždy hlbavé, čiže ty máš radšej, keď tam je nejaká výpovedná hodnota a keď to nie je len taký, že party track, na ktorý sa vyskáčeš. Jasne, ale tam jde přeci o to ako album, jo. To znamená, ano. Ty tam môžeš mít to i to, a nebo v nejlepším prípade to kombinovať. Ty si môžeš dělat věci ty si z té věci můžeš dělat srandu, ale vlastně podpásově tam něco jako trošku tě jako pod ty žebra jako štípnout, jo. Jako, jo, ale to už je zase o tom postoji, jde o ty lidi, jako když to přeženu jednoduše. Já třeba osobně nikdy nebudu člověk, který asi bude na koncertě v první řadě nebo někam půjde na party a bude skákat v první řadě nebo se bavit a opět. Já si ten koncert můžu na 300% užít a budu úplně k vytržení, ale vlastně budu stát v rohu, budu pít kafe, jakoby, jo. Takže když je někdo jako živel, tak chce dělat živelnou muziku a chce se jako bavit. A pro ty lidi je ta muzika, jo. A já mám rád taky jako veselou muziku, ale myslím, že se to dá kombinovat. A vidím tady někde v poznámkách slovo Jižní pionýři. Jo. A to je kapela, kterou jsem vlastně dělal, to byla třeba pro mě parta, která to dokázala spojovat. To znamená, ty vážný témata podat tak, že to může být i ten vtip, jako dělat si sám za sebe srandu, jo, ale dát tam i to důležitý, to znamená, že když třeba na jejich albu vyšly tracky jako Rodina, Přítel a já nevím co všechno, Království, tak to bylo vlastně vážný téma, ale který můžeš podat i prostě vtipně. To si myslím, že třeba tady dokáže někdy i vec třeba dělat. Tak, jo. No ty mi to ku každému jich poznám, predběháš. Momenty prekvapení mi to rušíš. Jasně. Ale nie, v pohodě můžeš. To jsou ty kontrasty. Áno. Áno, já právě že len se snažím vždy. Vravím, že mrzí ma, že ja som to vlastne hovoril medzi skladbami, keď sme sa bavili o tých rádiohlavách, že ja by som práve veľmi rád sem do štúdia dotiahol aj ľudí, ako sú napríklad Separ a podobne, aby mohol napríklad aj on povedať svoj názor na tieto všetky veci. Zatiaľ sa mi to nepodarilo, tak snad niekedy áno, pretože nechcem fakt, aby to pôsobilo, že chcem prezentovať jednosmerný názor. Každý má nejaký pohľad na to, ako by to chcel robiť, ako by sa to malo robiť možno a ako to má rád. A ja mám rád tie kontrasty, to som už dnes hovoril, takže. Preto ma zaujíma tvoj názor, ako to vidíš. Jasne, ale zároveň ja tam žádný kontrasty jako v tu chvíli nevidím, jo, protože tohle je rádio pořad, který si pozývá lidi jako z té scény a prostě je jenom o těch lidech, kdy si vlastně to berou tak do rádio pořadu, anebo vlastně to, jak se vždycky říká ten kamaráčov, jdu jenom tam s tím klukem, ze kterým prostě jako vlastně i je se mnou v tý backstage prostě, jo, že kdybyste se znali asi úplně dobře, tak to asi není problém. A je to asi jako o tom, proč já sedím dneska tady, protože se známe a ty mě prostě pozveš, ale o Children of Zeus já asi nepůjdu mluvit někde v Praze, i když ty lidi znám, ale není to na té vazbě, že by sami oni od sebe chtěli takhle něco podporovat. Takže asi takhle.
Toto ešte možno, že teda ma zaujímalo k tým Children of Zeus, že ty s nimi chystáš nejaký videorozhovor, či nie? Uvidíme na místě, protože zároveň většinou s těma koncertama ty nikdy nevíš, co se stane. Jo? To znamená, ta parta může přijet, může být unavená, může být ospalá, chce se jít vyspat a tak dále. To znamená, že já jim ten jako režim nechci jako plánovat, jak to má být, přijet, rozhovor, rádio, rozhovor, do koncert, hotel, letenka, nazdar. Jo, že vlastně uvidíme se na místě. Vlastně vedle kafe v lese je prostor, který právě Marisí, je prostor zvuk, kde dělá různý workshopy a tak dále, takže možná v tom prostoru jakoby něco vznikne. No, to by bylo velmi příjemné. Je to hnedka vlastně vedle kafe v lese, takže takhle. Tak budeme čakať, či sa niečo takéto podarí a možno celé by som toto naše hlbavé rozprávanie by som zakončil otázkou, čo pre teba znamená slovo hip-hop? Pro posluchače mladší mne bude 40 a je to pro mňa furt ten život, jako je to jednoduše. Proste mne to ako pro mňa to je absolútne ako všechno, tá hudba, jo, to znamená, že můj život se tomu nepodřídil, ale vlastně jako jsou to ty mý největší jako zájmové věci, to znamená, jak kdybych byl profesionální hokejista, tak jsem profesionální posluchač hudby a fanoušek. Profesionální hip-hoper. To ne, ale prostě tak to je, jako je to jednoduchý, prostě žiju tím, no, tečka.